Bukček. Čekněte, co budete číst. Přinášíme vám ukázky ze skvělých knížek, které najdete u svého oblíbeného knihkupce Knihy Dobrovský. Ahoj, já vás vítám u našeho Bukčeku. Vy, co milujete Gilmorova děvčata, tak spozorněte, protože vychází titul, už jsem ti to říkala, a ten napsala Lauren Graham, tedy představitelka Lorelai Gilmorové starší. Nikoli Rory. Milovaná hvězda Gilmorových děvčat je také autorkou New York Times bestselleru. Rychleji mluvit nedokážu, ten vám vřele doporučuji, pokud jste se s ním ještě čtenářsky nesetkali. No a nyní Laurent Graham přichází s upřímnou, zasvěcenou a neuvěřitelně zábavnou sbírkou esejů. O svých letech show businessu, která obsahuje ale i historky, které jsou intelektuální, absurdní a samozřejmě zábavné. Lauren Graham zdobila díky své osobnosti nespočet televizních pořadů. Vysloužila si pověst popkulturní ikony, která má vždy co říct. A to rychle. Jak už demonstrovala v knize, rychleji mluvit nedokážu. Nyní přináší soukromé historky o své kariéře v zábavním průmyslu od prvních dní, kdy co by začínající herečka prázdila v červeném Volkswagenu Los Angeles, přes své první hostování v Late Night Show, až po výzvy spojené s tím, jak v Hollywoodu elegantně stárnout. Se svým typickým smyslem pro humor a věcným vypravěčstvím vylíčí vše, a nevynechá jediný detail, tedy pokud ho nezapomněla. A my se teď společně začteme do první kapitoly. První kapitola – Nublí. Jsem si jistá, že jsem vystudovala vysokou školu, ale diplom jsem víc než 20 let neviděla. Nemůžu najít ani parkovací lístek ze včerejška. Nejspíš leží ve stejné zásuvce jako ten z minulého týdne, který taky marně hledám. Vzpomínám si, že jsem ve 14 letech měla kartu sociálního pojištění přibližně 5 minut. Na Češ jsem ji někam založila a už nikdy ji znovu nespatřila. Minulý týden jsem našla hodinky, o kterých jsem si několik měsíců myslela, že jsou nenávratně ztracené. Byly v botě. Možná proto si tak dobře pamatuju repliky a telefonní čísla. Nemůžu se spoléhat na to, že ještě někdy najdu papírek, na který jsem si je poznamenala. A když už si jen náhodou uložím do mobilu, může chvíli trvat, než si vzpomenu, kde jsem nechala pro změnu ten. Telefon, peněženku a klíče ztrácím několikrát denně. Občas se vydám do kuchyně pro rozečtenou knížku a o dvě hodiny později mám přerovnanou zásuvku z příbory, ale ani za boha si nedokážu vybavit, pro co jsem do té kuchyně vlastně šla. Jedna ryba plave tudy, druhá zase tam tudy. Takhle, kdy si popsal moji roztržitost jeden kamarád. Konec konců, jsem znamením ryba. Možná jsem to zdědila po tátovi, jako malá jsem neměla klíče od domu. Táta ty svoje nejspíš ztratil tolikrát, že to nakonec vzdal a usoudil, že bude prostě lepší nechávat vchodové dveře odemčené. Ne, že se k tátovi teď vloupáte. V pubertě mě naučil, že klíčky od auta se nechávají v zapalování, protože jak jinak by je někdo ještě někdy našel. Ne, že teď tátovi ukradnete auto, Doteď je pověstný tím, že odjíždí s kelímkem kávy na střeše auta a i když mu všichni z rodiny koupili nespočet hezčích slunečních brýlí, jediné, které nedokáže ztratit, jsou neonově zelené zrcadlovky na silniční cyklistiku. To, co táta postrácel na klíčích, si však vynahradil schopností líčit v živých barvách minulé události. Jako strážce předmětů a detailů současnosti je možná nespolehlivý, ale pokud jde o uchovávání vzpomínek, nemá konkurenci. Otec je úžasný vypravěč s omezeným repertoárem. Kdyby místo historek nahrával písničky, netrhal by rekordy co do množství méně známých skladeb, ale album největších hitů by dokázal zaplnit s přehledem. Jako dítě se milovala dokola omílané příběhy z jeho dětství. O tom, jak se v obchodě ztratil mamince, našel ho soused a odvedl domů. O dní, kdy si jeho rodina jako první v ulici pořídila televizor. O tom, jak se proháněl po plážích Long Islandu se svojí kolíí jménem Král. Pak měl řadu dalších historek, v nichž vystupoval spolu se svým kamarádem z dětství, Georgiem. Jak s Georgím vyrazili vlakem na Kony Island, aby se svezli na ruském kole. Jak s Georgím nosili trenčkoty a plstěné klobouky, protože si tajně hráli na nos hledy Al Caponeho? Jak s Georgím chodili po fotbalovém tréninku do cukrárny, kde vysedávali u pultu a objednávali si mléčné koktejly nebo sebevražedné poháry. Jeden kopeček od každičké příchuti zmrzliny, která byla k mání. Čím jsem byla starší, tím dospělejší byly i jeho historky. Pamatuju si tu o Angele, dívce sníšel na maturitní ples a ještě ten den usnula pod horským sluníčkem, takže mu přišla otevřít rudá jako řetkvička a celá napuchlá od pláče. Otec jí uklidnil, že to vůbec není poznat, bylo to poznat. Nebo tu od ní, kdy se seznámil s mámou. Právě se nastěhovala do stejného domu a přišla se ho zeptat, jestli by si od něj nemohla zavolat, protože ji ještě nezapojili telefon. Tu o roce po Vysoké, který strávil ve Větnamu jako zástupce Úřadu pro mezinárodní rozvoj. Chodíval na oběd do kavárny, kde k němu pod stolek občas vlezly místní děti a fascinovaně ho tahali za chlupy na nohou, protože něco takového ještě nikdy neviděli. Jedna z mých oblíbených historek, kterou od dětství slýchávám stále dokola, je od ní, kdy jsem přišla na svět. Jaké dítě by nefascinoval příběh vlastního zrození? Vyprávění začíná tím, že máma rodila celou noc. Budoucí otcové tenkrát se dávali v čekárně a celou dobu kouřili jednu od druhé ve stylu šílenců z Manhattanu. Takže tátu pustili za mámou do pokoje, až když jsem se narodila. A poprvé mě uviděl přes sklo té divné místnosti pro mimina, kterou pravděpodobně znáte ze starých filmů. Poté, co mu sestřička ukázala, který uzlíček je jeho, vyrazil pišný otec ven koupit mámě něco k jídlu. Právě vycházelo slunce a možná proto, že bylo tak časně, nestála na parkovišti skoro žádná auta. Táta nastoupil do zbrusu nového červeného Volkswagenu Beetle a nějakým záhadným způsobem, ačkoliv jel extrémně pomalu a všude kolem byla spousta místa, to napálil přímo do pouliční lampy. Co by dítěti mi to připadalo k popukání. Jako dospělá jsem si uvědomila, že je to příběh mladinkého novopečeného otce, který byl pravděpodobně vyděšený k smrti. Ale stejně mi to přišlo vtipné a rostomilé a žasla jsem, že součástí zápletky není i půlhodinové hledání klíčků od auta. Nikdy by mě ovšem nenapadlo, jak historka odní střetu s pouliční lampou ovlivní moji budoucnost. V loni mi má kamarádka Jane dala jako dárek za dokončení první řadu seriálu Zoe's Extraordinary Playlist sestavení horoskopu od astroložky Kitty. Jane je jednou z těch, co vždycky vědí, kdo je v jakém oboru nejlepší. Takovou kamarádku potřebujeme všichni. Scháníte psychoterapeuta, zahradního architekta nebo kosmetičku, stačí se zeptat Jane. Horoskop mi ještě nikdy nesestavovali, ale protože mi tu dámu doporučila Jane, věděla jsem, že bude skvělá. Můj rodný list neviděl nikdo z rodiny několik desetiletí, jak taky jinak, když to zahrnovalo uschování kusů papíru. A tak jsem si dělala starosti, že nebudu schopná Kitty sdělit přesný čas svého narození, což je, jak jsem věděla, při sestavování horoskopu důležitá informace. Když jsem však Kitty oznámila, že zrovna vycházelo slunce, jak mi táta tisíckrát vyprávěl, prohlásila, že jí to tak bude stačit. Úsvit je úsvit, dokonce i v Honolulu na Havaji, kde jsem se narodila. Kitty řekla, že mi prostě se staví horoskop na čas mezi pátou a šestou hodinou raní. To prý bude dostatečně přesné. Když mi Kitty zavolala, aby mě seznámila s hotovým horoskopem, bylo poznat, že je rozrušená. Pořád opakovala, že v z horoskopu vyčetla mimořádné věci. Příští rok prý získám vlivné postavení. Předpověděla mi, že budu pracovat jako filmová režisérka, možná budu mít dokonce vlastní pořad v televizi. Taky tvrdila, že jsem byla v jednom z minulých životů něco jako mocná válečnice. Prý jsem vždycky měla tah na bránku, což se brzy projeví výrazněji než kdykoliv předtím a pomůže mi to dosáhnout nových nevýdaných úspěchů. Říkala, že následující dva roky budou patřit k mým nejlepším. Konjunkce planet mi hrají do karet. Taková konstelace se prý objeví jednou za život, pokud vůbec. To, že všechna ta přízeň osudu nějak souvisí se čtvrtým sluncem Saturnu v mém třetím domě v Bíku nebo co, mi šlo jedním uchem dovnitř a druhým ven, ale celkový závěr byl každopádně fantastický. Byla jsem ze své osilnivé budoucnosti nadšená a všude jsem se s ní chlubila. No tak, myslela jsem, že astrologii neuznáváš, prohodila jedna z kamarádek. Namítla jsem, že teď už ano, protože jak by ji člověk mohl neuznávat, když má tak fantastickou předpověď. Podobným způsobem neuznávám ocenění, dokud nějaké sama nedostanu a taky neuznávám recenze, dokud mi někdo neřekne, že jsou skvělé. A i kdyby astrologie nefungovala, stejně nejspíš za dva roky zapomenu, že jsem před sebou údajně měla mít nejlepší dva roky života, protože to prostě budou ty dva roky, které budu aktuálně prožívat. Zjistila jsem totiž, že jedna z nejvtipnějších věcí na předpovědi budoucnosti je, že vám většinou připadá nesmírně důležitá jenom ten den. V průběhu let jsem naštívila několik kartářek a nedokázala bych vám zopakovat jedinou věc, kterou mi řekli. Ať byla dobrá nebo špatná, okamžitě se mi vykouřila z hlavy. Určitě bych si ty informace pamatovala, kdybych si je někam zapsala, ale stejně bych ten papír nejspíš zašantročila. Několik týdnů potom, co jsem se dozvěděla, že mě, podle hvězd, čeká zářná budoucnost, mi zavolala nevlastní matka. Stěhovali se státou z obřího domu na předměstí do řadového domku ve městě, blíž k mé sestře Megy a její rodině. Našla jsem na půděštost tvých starých sešitů, řekla mi. Budeš něco z toho chtít? Málem jsem jí řekla, a je prostě vyhodí, protože se mi od studií nepoužila – Navíc v poznámkách ze semináře viktoriánské literatury Sotva najdu něco užitečného, ale nakonec se mi poprosila, ať mi je pošle. Na telefonát jsem si znovu vzpomněla až ve chvíli, kdy mi asi za týden přišel středně velký balíček. Uvnitř bylo pár mých notesů z kurzu herectví, obsahujících hluboké myšlenky o tom, co mé různorodé postavy snídali, poznámka pro herce a herečky. Tyhle otázky mi nikdy nepomohly, ale kdyby vás to náhodou zajímalo, pokaždé to byla ovesná kaše. Několik mých fotek v příšerných džínek, co se nosili v devadesátkách, tuhých a volných až hrůza, proč se sakra zase vrací do mody, a pak zvláštní tvrdé desky s černobílou kresbou vznešeně vyhlížející ženy. Pod jejím portrétem stálo ozdobným písmem Rodný list. Bomba! Určitě přínosnější než notes plný poznámek o ovesné kaši. Jak už jsem říkala, narodila jsem se v Honolulu na Havaji, v nemocnici královny Kapiolani a vedle jejího sépiového portrétu s masivním náhrdelníkem na krku a tiárou ve vlasech byla v podobném stylu vyvedena i samotná nemocnice a pod ní nápis Hulu a Hula lahui, což v překladu znamená pro zachování a rozšíření rodu. Desky se otevíraly jako blahopřání a uvnitř bylo mé jméno. Lauren Helen, Vyvedené máminým důvěrně známým zdobným rukopisem. Zbytek údajů byl napsaný na klasickém psacím stroji jména rodičů Dona a Lorenc. Moje hmotnost 385, porodní délka 53 a čas narození 019. Počkat, cože? 019, 019, 019? Ano, milí čtenáři, 019. Čas, který nelze považovat za úsvit ani v záleně. Čas, kdy slunce ještě nikdy nikde nevyšlo, možná s výjimkou Islandu. Čas, který se nepodobá páté nebo šesté hodině raní a ani trochu se neblíží času, jenž jsem uvedla kitty, kterou ohromila moje budoucí sláva. Ony nadcházející nejlepší dva roky života se žiku vypařily dřív, než jsem vůbec dostala šanci zapomenout, že mi jeho rozkop předpověděl. Smutně jsem se rozloučila s tutovou kariérou režisérky, s úžasným tahem na branku i s minulým životem údatné válečnice. Zklamalo mě to, jistě. Netrápila mě jen ztráta fantastické budoucnosti. Jestli si můj vlastní otec nedokázal ani přibližně zapamatovat čas, kdy jsem se narodila, co dalšího z jeho vzpomínek se dá spochybnit? je na tom, co mi kdy v životě vyprávěl aspoň něco pravdy? Jak si můžu například být jistá, že si jeho rodina jako první v ulici pořídila televizor? Existují vůbec ty sebevražené zmrzlinové boháry? A kdo byl vlastně Georgie? Teď nevím, čemu věřit. Když jsem však otce se svým zjištěním konfrontovala, nezdálo se, že by ho to vyvedlo z míry. Hmm... Zahučel a pokrčil rameny, jako by o nic nešlo. No, asi to pamatuju, takže zrovna vycházelo slunce. Řekl to, jako by jeho vzpomínku nemohlo narušit něco tak bezvýznamného, jako je realita. Léta mi vyprávěl stejný příběh o tom, jak ten důležitý den prožíval. Fakta časem vybledla, možná protože na té události nebyla nejpodstatnější. Někdy si zážitek upravíme, aby skutečnost víc odpovídala našim pocitům, nebo okamžiky zveličíme, aby byla daná historka pro posluchače zábavnější. A někdy nám podrobnosti milosrdně rozostří čas, možná proto, že skutečnost je příliš bolestná, než abychom ji unesli. Když v loni skončil můj téměř 12-letý vztah, byla jsem v šoku, jaký jsem nikdy předtím nezažila. Dělala jsem běžné věci, třeba jela na nákup nebo dávala prádlo do pračky, ale současně jsem měla pocit, jako bych se přitom na sebe dívala z dálky. Cítila jsem podobnou energii, jako by mě vystřelili z děla. Zároveň se však ta dělová koule pohybovala zpomaleně. Já jsem se pohybovala zpomaleně. Jako bych dlouho sledovala film se zlověstným hudebním podkresem, aniž bych ho vnímala. Až zesílil natolik, že už jsem ho nemohla dál ignorovat. Až na to, že žádná z těchto metafor není úplně přesná. Svým způsobem jsem byla na útěku, odhodlána zůstat neustále v pohybu a fungovat, nedopřát si čas se zastavit a zpracovat, co se stalo. Bylo léto a já si pronajala dům na pláži. Navštěvovali mě tam přátelé a příbuzní a já si připadala, jako když se člověk zotavuje po úrazu. Přinášelo mi to útěchu trávit čas s lidmi, po kterých se mi stýskalo, ale trápily mě okolnosti, které k tomu vedly. Když jsem se na podzim vrátila do Los Angeles a ostatní se mě ptali, co jsem těch posledních pár měsíců dělala, došlo mi, že si nedokážu vybavit skoro žádné podrobnosti. Pronajala jsem si dům, odpovídala jsem. A pak jsem se odmlčela. Jednou večer jsem si vyrazila na večeři s kamarádkou. Připadalo mi, že jíme a klábosíme jako obvykle. Ale když jsme se zvedli k odchodu, uvědomila jsem si, že jsme v restauraci strávili pět hodin. Během pandemie jsem si v malé kavárně v Los Angeles objednala smutý. Vyzvedla jsem si ho u provizorního pultíku před vstupními dveřmi a když jsem nastoupila do auta, všimla jsem si malého lístku přilepeného na víčku. Stálo na něm. Jednou to bude jen vzpomínka. Věděla jsem, že autor skazu měl na mysli aktuální dění ve světě, v žádném případě nemohl vědět o mé vlastní relativně bezvýznamné tragédii, ale ta drobná laskavost mi na okamžik poskytla naději, okno do budoucnosti, kdy nynější bolest určitě trochu poleví. Dělalo mi starost jediné. Jak dlouho to bude trvat? Jednou vám obvykle neprozradí, kdy má v plánu dorazit. To, že si otec pamatoval, že svítalo, možná bylo stejně důležité jako ten list papíru s královnou ověšenou šperky nebo přesný čas mého narození. Možná dokonce ještě důležitější. Možná mu paměť napovídala, že zrovna vycházelo slunce, protože přesně tak mu narození prvního dítěte připadalo. Když se narodí dítě, začíná tím nový den, i když třeba ne doslova. A ať už to přinese paniku, radost nebo kombinaci obojího, je to okamžik, který člověku změní život jednou provždy. A co pak záleží na tom, co říkali hodiny? Občas, když je realita příliš intenzivní, než abychom plně vstřebali radostný okamžik, jako je narození dítěte, nebo se vypořádali s tím smutnějším, jako je ztráta milovaného člověka, kdy je bolest příliš velká, než abychom ji unesli paměť, aniž bychom o to žádali, milosrdně chytne skutečnost za ruku a pomůže jí otupit hrany. Kitty Hečerová mi horoskop přepracovala s tím, že i tak jsou podle ní vyhlídky na příští dva roky pořád poměrně dobré. Kariéra režisérky prý je pořád ve hře. A jak se ukázalo, měla pravdu. Chystám se pro Disney Plus režírovat epizodu seriálu Šampioni Nová hra. V němž hrajou. A prý se mi blízká na lepší časy i v některých dalších ohledech. Jen jsem zapomněla v jakých přesně. Všechno v podstatné bude v pohodě prohlásila a to mi stačí. Dostalo se mi určitého povzbuzení, které ve mně vyvolalo naději. Nebylo potřeba si k tomu zapisovat detaily. Nepořádek v dokladech zkomplikoval naší rodině život ještě jednou, když se nám jeden z mých bratranců z otcovy strany pokusil sestavit rodokmen. Víme, že máme převážně irský a možná i částečně skotský původ, ale s pátráním podle příjmení, které je v obou zemích běžné, se bezrodných a úmrtních listů daleko nedostaneme a obojího máme pomálu. V sestřenici Hedr se však podařilo objevit rodiny erb Grahamových, na kterém je sokol, jakýsi železný opasek s obrovskou přeskou a naše moto nublí. Nublí, přeloženo z latiny, znamená nezapomeň. No, tahle informace je skličující v tom, že jsem podle všeho předurčena k celoživotnímu ztrácení klíčů, ale současně uklidňující, protože v tom nejsem sama. Mám totiž dlouhou řadu zapomnětlivých předků, kteří byli touhle vlastností natolik proslulí, že se jí rozhodli akceptovat a hrdě se k ní hlásit. Pravda, je to otravné, když spěchám a potřebuju co nejrychleji vypadnout z domu. Jsem ale pyšná, že pocházím z rodiny snad statečných válečníků, kteří nesčetněkrát odjeli z domova v kočáru se zapomenutým pohárem medoviny na střeše, jedinců, kteří pravděpodobně strávili stejně jako já celé hodiny marným hledáním brýlí na čtení, aby nakonec zjistili, že jim celou tu dobu trůní na čele. Děkujeme, že jste poslouchali Bukček a nezapomeňte, že nejlepší knížky máme u nás v knihy Dobrovský nebo na našem e-shopu knihy Dobrovský CZ.